vás všechny vítám u dnešního videa a dneska tady pro vás mám spotřebováno, a to za měsíc březen 2017. No a není toho úplně málo, takže pojďme, rovnou se do toho pustíme. Začnu opět sprchou, mám tady tenhle ten regenerační sprchový krém s granátovým jablkem od značky Veleda. Ten určitě můžu doporučit, pokud máte rádi trošičku příjemnější, jemnější, krémovější péči ve sprše. Tohle je něco podobného, řekla bych, jako tělová mléka do sprchy, anebo sprchový gely od Dove, ty pečující. Stejně tak se to hůř oplachuje, ale zároveň to tomu tělu dává luxusní péči. Pokožka je potom nádherně jemná, hebká a trošku i vyživenější než s běžným sprcháčem. Takže tohle to za mě určitě ano. Navíc to nádherně voní a je to přírodní, což si myslím, že na to dneska hodně lidí slyší. Seženete v DM drogeriích a jak říkám, určitě za mě jo. Druhá věc ze sprchy, kterou tady mám, je tenhle ten Balea tělový olejový peeling se solí z mrtvého moře. Já už jsem vám ho v nějakém videu ukazovala a extrémně jsem ho chválila a ani tentokrát to nebude jinak. Tenhle ten peeling je za mě super. Pokud máte rádi hrubší peelingy nebo středně hrubý až hrubší s olejovýma složkama, tak tohle se vám bude určitě líbit. To znamená, že po použití už nemusíte ani mazat, protože jste krásně vyživený už z té sprchy. Důkladně to z vás dostane všechny nečistoty a navíc to nádherně voní po citronové trávě. Je toho 250 ml a vydrží to poměrně dlouho. Já to tady mám, si myslím, několik měsíců, 2-3 měsíce minimálně. Za mě určitě super, seženete běžně v DM drogerii, cena 99 korun a musíte to mít prostě. Zůstaneme ještě u vany, mám tady i věci do koupele, mám tady tuhletu pěnu Avon Rindír z limitované edice vánoční s vůní švestky a vanilky. To je hodně sladká vůně, ale nebudu tvrdit, že nepříjemná, těm Vánocům se nadmíru hodí. Ta pěna byla, řekla bych, průměrná. Pěnu udělala samozřejmě, ale trošku bylo potřeba víc té pěny, než jsem zvyklá. Ta pěna vydržela nějakých 20 minutek, což je pro mě ideální koupele, že mě to vyhovuje, ale chápu, že jsou i lidi, kteří ve voně leží třeba hodinu, tak jim 20 minut pěny přijde asi málo. Jediný, co tomu můžu jako víc vytknout, je to balení, který je dost nepraktický. Má to poměrně dost tvrdou tu lahvičku, takže se to nedá zmáčknout. A ten dávkovací otvor je poměrně malý. To znamená, že jako kdybych to tím fakt chtěla naníst to množství, které jsem dávala do té vany, tak u toho sedím asi půl hodiny. Já jsem si teda potom tadyhle ten špunt sundávala, normálně na ferovku jsem to tam lila a ke konci jsem to samozřejmě vyplachovala, abych z toho dostala všechno. Takže to balení, ač je nádherný na pohled, tak je silně nepraktický, protože ta pěna byla trošičku jako hutnější gel a stékalo to pomalu. Takže to bych tomu vytkla, ale jinak vesměs normální pěna do koupele, ano, proč ne. No a pak tu mám do koupele ještě jednu věc, trošičku jinou, a to je bylina ovesná koupel od značky Biogena. To jsem dostala od kamarádky a zkoušela jsem ovesnou koupel úplně poprvé. Ono to není nic neobvyklého a běžně se ty ovesné koupele prodávají. Vím, že se to prodává třeba i speciálně pro miminka. Ono totiž oves má jednu skvělou vlastnost a to je nádherný zjemnění a vyživení té pokožky. Opravdu krásně to vyživí, ale úplně extrémně zjemní tu pokožku. Já jsem měla pokožku potom jako mejvaj miminka, jo, proto prostě se říká, jako, že tohle je dobrý pro miminka, vidíš, oni tu pokožku mají jako sami od sobě, ty mimča. No, každopádně nádherně úplně jemná, heboučká pokožka. Neudělá to samozřejmě žádnou pěnu, ani to nějak nevoní, takže je to prostě opravdu vyloženě o tom pocitu té pokožky. Ale bavilo mě to, já jsem to pak nechala jsem to namočit, má se to tam nechat asi 10-15 minut a potom se to tam můžete nechat, já jsem to třeba používala i jako žínku, takže jsem se tím krásně jako i vydrhnula a bylo to super, takhle to vypadá jako nevzhledně, ale jako předtím to tam bylo samozřejmě normálně v tom nasypaný ta oves, teď už to je poslepovaný a jo, bylo to zase trošku něco jiného, proč ne. Tělová péče. Mám tu opět Veledu a to druhý produkt z té řady granátového jablka, což je tady ten regenerační olej. Já jsem o něm mluvila už baví, nebaví a to je prostě za mě naprosto skvělý kousek. Pokud máte rádi oleje, ale zároveň nechcete takový ty umaštěný pocity, ulepený tělo a podobně, tak určitě sáhněte po tomhle, protože tenhle olej to nedělá. On se opravdu nádherně vstřebá během krátké chvíle. Zanechá tu pokožku dokonale vyživenou a
nádhernou, jako jsem dlouho neměla, takže za mě ten regenerační olej určitě ano. Nehledě na to, že ta vůně je nádherná, intenzivní a jako zregeneruje vás to nejen na tom těle zvenku, fyzicky, ale i psychicky, protože to jako tak jako povzbudí a navodí vaše smysly, takže za mě určitě super olej, tenhle ten stojí tuším 479 nebo tak nějak na e-shopu. Olej je tuším v drogerkách dostupný, nejsou, nebo aspoň v DM-ku ne, co jestli se nepletu, takže to je trošičku problém to sehnat, ale dá se sehnat a já si ho určitě budu schánět na příští zimu, protože to, co on dokázal s mojí pokožkou, to fakt bylo úžasný. Pak tu mám jeden kousek od značky Checkpon, jmenuje se to Checkpon Flash, je to kolagenové tonikum na tělo, pleť i vlasy. Já jsem to zkoušela na vlasy, s těma mi to nic nedělalo, na pleť si přiznám, že jsem si netroufla, takže jsem to používala na tělo. Má to mít sklidňující účinky, ať po nadměrném slunění, po depilaci, holení nebo podobně na zarudlá a podrážděná místa. Já jsem to používala po tom holení a bohužel jsem měla pocit, že ta pokožka je potom podrážděná ještě víc. Takže jsem to tak už jako nepoužívala a používala jsem to spíš jako takovou tu péči po ránu místo krému. Já se teda po ránu běžně nemažu, ale tak jsem si říkala, že budu používat tohleto a dám ty svoji pokožce ještě jako nadstandardní péči než obvykle jenom krémem večer. Já mám totiž pocit, že ono to nic moc nedělalo, bylo to tak jako spíš jenom na nějaký jako osvěžení a tak nějak to trošku jenom ulepkalo tu pokožku a nebylo to úplně něco, co by mě nadchlo, co bych doma potřebovala znovu, za mě tohle to ne. Jdeme na vlasy, mám tu i šampon a tím je Pantene Pro V Aqua Light. Já o tomhle šamponu básnila, mě mám už asi druhý nebo třetí tohleto velký balení. Za mě je to jednoznačně nejlepší šampon z drogerie. Určitě bez debat. Krásně ty vlasy zjemní, lesknou se, jsou nadýchaný, neplihnou nějak rychle, ani ty jemný vlasy, které mě obvykle plihnou a prostě spokojenost. Je fakt, že ke konci toho balení už mi přijde, že ty výsledky nejsou takové jako na začátku jeho používání. Ale proč o tom mluvím, jako že je nejlepší z drogerie? Já jsem vám říkala nedávno, že jsem dostala Russell šampon a používám ten a plánuji u něj zůstat. Takže pokud bych měla jít do drogerie, koupím si určitě znovu tenhle ten šampon, to bez debat. Ale jelikož se do drogerie neplánuju k těmto šamponům vracet, tak už si ho znova neplánuju kupovat, protože Russell je moje srdcovka a ty vlasy s ním mám daleko lepší. Tak. Krém na ruce tu mám taky, mám tu Intensive Hand and Nail Care od Dermacolu. Tenhle ten krém byl naprosto super a já ho můžu určitě doporučit. Za mě je to konkurent jejich krému SOS Repair v takovém tom červeném obale. Jestli si pamatujete, ten jsem chválila taky a tenhle ten mně přijde hodně podobný, akorát trošičku s jinou vůní. Je to nádherná květinová vůně, tady je napsaný Primrose Oil and Shea Butter, to znamená bambucký máslo a Primrose... Co je Primrose? Není to sněženka nebo bledulka nebo něco takového? Nechci kecat, nevím, prostě je to květinová vůně, mě to teda trošičku připomíná třešňový květ a je to příjemná vůně, nádherně ta vůně vydrží, hlavně, co je důležitý, ten krém funguje jak má. Na rukou vytvoří trošičku takovou tu ochrannou bariéru, ale ne nějak nepříjemnou, že byste byli ulepený nebo umaštěný, jo? Jen takovou lehkou a postupně se i ta vstřebává. Co je hlavně důležitý, ta hydratace rukou tam je, takže za mě tenhle ten krém určitě ano. A mrzí mě, že se dostává pryč z drogerie, protože v DM-ku se vyprodává za 34,90 a pravděpodobně se tam nebude dát sehnat. Mrzí mě to, je to to samé, co s tím krémem SOS Repair, což je strašná škoda, že to jsou podle mě nejoblíbenější a nebo nejoblíbenější, hlavně nejlepší krémy od Dermacolu, takže za to jsem trošku mírně rozladěná, naštvaná, ale myslím si, že na stránkách jsem ho viděla a že je dostupný dál, takže když tak určitě na stránkách, případně si myslím v jejich obchůdcích Dermacol. Jdeme na pleť, mám tu taky nějaký produkty, mám tu čistící gel od Avonu z řady Nutra Effects, který byl fajn, nebyl špatný, nádherně voněl, bylo ho potřeba málo, hezky pěnil, důkladně vyčistil, o tom žádná, problém, co jsem s ním měla, až do konce balení mě jemně napínal pokožku ne pleť. Jo, fakt jsem měla takový ten pocit úplně vyžehlený pleti a úplně jsem potřebovala něco použít, protože jsem ji měla tak napnutou, že mě to bylo nepříjemný. To je takový jediný trošičku problém. I když jako pak zase používám krém, tak samozřejmě tím to srovnám a
Dá se to použít i tak, ale už kvůli tomu si vás znovu kupovat nebudu. Jsou i gely, kterými to nedělají, takže sáhnu spíš potom. Takže tak. Pak tu mám 3 masky na obličej, a to od značky Oriflame z řady Love Nature. Mám tu masku pro suchou pleť s ovsem, pro kombinovanou pleť s okurkou a třetí je pro mastnou pleť s lopuchem, tuším, že to byl, měl být lopuch, vypadá tak bodlák a lopuch asi je bodlák, nevím. Takže takhle tyhle ty 3. Nebudem se v tom pitvat. Ta ovesná jsem čekala, že třeba bude na mě nějaká hodně výživná, ale jelikož jsem ji používala na začátku března, kdy jsem měla tu pleť trošičku suší než obvykle, tak jsem si ji užila a neměla jsem s ní nejmenší problém. Hodně jsem si užila a za mě nejlepší je tahleta s tím lopuchem pro mastnou pleť, čistící, tu jsem používala zejména kvůli černým tečkám na nose a rozšířeným pórům a na to se mi zdálo, že fungovala. Samozřejmě ne, že by po jednom použití úplně luxusně zbavila černých teček, ale měla jsem pocit, že jich je podstatně méně než předtím a myslím si, že kdybych měla víckrát za sebou víc balení, tak by to mohlo i pomáhat. No a tahle ta s okurkou byla gelová a byla taková nádherně osvěžující, jo, že fakt osvěžila a hydratovala tu pleť, takže myslím si, že všechny 3 jsou super, dají se použít a bavily mě. Já jsem je kupovala za 29 v akci, běžná cena byla 39 a teď mě někdo dával avízo, že prej budou v akci za 19 korun, takže za těch 19 korun si je plánuju pořídit určitě znovu. No a ještě tu mám pleťový krém a to je opět Checkpoint značka a to je tato jejich kréma. Je to regenerační krém na obličej, krk a dekolt s kolagenem, extraktem z pupečníku a aloe vera. Za mě to bylo fajn s tím, že krásně se vstřebával, zanechával pleť nádherně jemnou, žádnou ulepenou ani umaštěnou. Jediný maličko mínus je menší hydratace. Ne, že by to byla nějaká tragédie, to vůbec, ale na tu zimu mi to úplně nestačilo a kombinovala jsem ho ještě s hutnějšíma krémama a balzámama. Takže nedávalo mi to úplně tu 100% hydratační péči, jako bych potřebovala, nebo vyživující. Takže v tomhletom ohledu maličko mínus, ale myslím, že se použít v klidu dá a třeba během jara a teplých dnů léta, tak by mi to asi úplně stačilo, takže ano, není to úplně 100% hydratace, ale není ten krém ani nějak špatný, nemám mu moc co vytýkat, tak. No a poslední kousek, který tady mám, je čistič štětců od Ebelin. Tenhle ten kousek jsem extrémně chválila a já ho opravdu mám ráda v tom smyslu, že perfektně a velmi rychle vyčistí ty štětce k dalšímu použití. To je na něm naprosto super a kvůli tomu jsem si ho kupovala znovu. Ale má to asi i trošičku nevýhodu. Já jsem teďka po tom jednom balení totiž přišla na to, že mám některé ty štětce, jejich štětiny suší, než jsem měla a myslím si, že je to příčinou právě tady toho. Takže používat ano, nebráním se tomu, ale je potřeba ty štětce občas pořádně vyprát a myslím si, že tím jim zase trošičku dodat jako takovou tu vláhu těm štětcům. Já se trošku bojím, že u některých těch štětců je to narušení nevratný. Ještě nevím, ještě to nemám pořádně probnutý, takže to vám dám vědět. Chci jenom, abyste už věděli teďka po tom jednom balení, že jsem si prostě všimla toho, že některé štětce mají suší štětiny, než je měly předtím, než jsem to začala používat. Takže je to možná dost dobře vysušuje. No, jak říkám, kupovala jsem si ho znova, mám ho tady a budu ho používat dál, ale asi ne tak často a určitě to budu kombinovat s klasickým praním štětců, abych ty štětiny nepoškozovala tak jako rapidně, no. Takže tolik. Tomuhle. No a poslední, co tady mám, jsou vzorky, které jsem měla s sebou na cestách, opět značka Checkpon a jejich sérum a potom minus 417 a jejich hydratační noční krém, který jsem měla na jedno použití, ale zdal se mi fajn a příjemně mi voněl, takže tolik k těm vzorkům. Takže to by bylo pro tohle video všechno, mějte se krásně, užívejte si konečně jara v plném proudu a teplýho počasí. Dejte mě dolů do komentářů vědět, jestli s něčím z toho máte zkušenosti a jaký jsou ty vaše zkušenosti. A zase brzy na viděnou, mějte se zatím, ahoj.